Ahoj, vítám vás u tady tohohle videa. Tohle video je spíš takový vlog. Vlog jsem ještě nedělal, takže všechno jednou poprvé. Právě teď jsme na cestě na garáž, jedeme pro jednu káru, kterou následně někomu půjčíme na 24 hodin. Což bude dost zajímavý, dost pro mě stresující, ale já si myslím, že všechno dopadne v tom nejlepším pořádku. Jiřík už nám, no, Jirka už nám dojel na garáž. Asi v lepší náladě než já. Jo, hele, jedem, jo? OK? Já nechápu, jak to, že všichni jezdí mýma autama, vole. Je tady jako prázdná nádrž, jo, takže váhám, jestli mu mám natankovat, jenom tak jako, víš jak, to by dojelo fakt jako vyloženě tam, on by nastartoval, asi si, že by to moc daleko už nedojelo. A nebo jestli mám být jako charakter a dát mu to splnou. Nevím, budu se muset po cestě rozmyslet, páč jako v té nádrži toho moc už není. Regular. Jo, dobré ráno. Dobré ráno, přišel jsem na to, že když už piju tak nemusím za ně utrácet bambilion, čilion. Stejně to vychází, že ty nejlevnější energetiáky jsou nejzdravější. Tak. Takže no, museli jsme... energetiák za 9 korun, 9 korun v Albertu, regular. Moc dobrý, chutná jak Tiger. No, rozhodl jsem se, že teda Charlie mu na tanku. Regular. Regulárně samozřejmě mu na tanku. Počkej, ale tady nemají 100, Ondro. Mají. Ticho. Majitel Skylineu. A tak je tam 25, no, není tam RB26, no, tak to je přece ten rozdíl, že? Jo, vole, jako já nevím, hele, já už bych dál nedojel. To auto už začalo, tak se mu už kubát, jako já po ránu. Prostě když máš doma 2 Japonky, tak na benzín už nezbyde. Jo. Ondra mi slíbil, že dneska budu řídit. Tak jsem na něj zvědavej. Řídit, tam je to modrý. Nevím, co to je, nějaký Nissan? Asi. Honda? Regular. Já jdu na špatnou stranu, kámo. No to jdeš? Tady máš jít. Tady. Vydrž, a nejdřív kouknu. A nebo jeď za mnou. Takže Jirka dneska neřídí Skylina prostě. Nebude řídit. Budeš řídit. Já jsem úzkej, já se vlezu. To, že Ondra úzkej, to může potvrdit 9 z 10 Ondrových žen. Ta 10. jsem byl já. A mě to bolelo. Za vtipnej dneska ráno. Hej, tak já s tím asi fakt nebudu jezdit, nebo já nevím. Ondra mi prostě jenom chtěl dát kameru a chtěl mě nalákat na to, že budu... Chtěl mě nalákat na to, že budu řídit Skylina, ale já ho řídit nebudu dneska. Vítejte na videu ze série kolik videí je potřeba, aby Ondra nechal Jirku řídit Skylina. Nepřijde mi to jako Skyline tady. Ondřeji! Až tu budeš střídat, doufám, že se teďka kleješ. Ondrovi to neříkejte, ale moje Miata je asi tak 4krát rychlejší. Magor! Tak je normální ten. A to není jako výjimka, on takhle jezdí pořád. No, super, tak si tady zastřílej. Ondřeju. Jirka, první pocity ve Skylineu? Hej, Jirka dnes poprvé řídí Skyem, takže taky dobrý. Já už se s tím autem pomalu, ale jistě loučím. Když už ho takhle půjčuju. Já už nemám auto. Ale hele, jak se říkal, je tohle vlog. Já jsem tady čekal asi 15 minut na vás a... Jak se cítíš? Hele, jsem takovej nesvůj. Charlie jezdil trošku jako moc doprostřed. Já taky. Já teda musím říct svoje zkušenosti, já jsem to asi neříkal. Řídil jsem to poprvé, protože já se s Ondrou sice jako bavím kvůli Skylineu, ale nezůstal jsem s tím kamarád kvůli Skylineu. Začal jsem se s ním bavit kvůli tomu, že jsem viděl Skyline. Takže tak jsem ho poznal. Takže ne bavím kvůli, ale poznal jsem ho kvůli Skylineu. Tak čumí, ne? Ale nikdy jsem to neřídil, takže
vždycky jsem to říkal jako, no dobrý, jako, hele, já se s tebou nebavím kvůli tomu, ale jako jsme se kvůli tomu poznali, takže jsem měl dneska možnost si to jako nenásilně vyzkoušet. Ne úplně, lepší by to samozřejmě bylo třeba někde na okruhu, kde bych se nemusel soustředit na to řazení a na to, že musím jet hodně vpravo, ale jede to teda krásně za plynem. Ten blow-off ventil, to je bájo. To je udrbal, chlapci, to je udrbal. Jirko, hodíš mě tu krabici do auta, prosím tě? The next day. No, akorát se netradičně potkám s Charliem. Tady, musíme ho najít. A už hledá, dívej. To je Párek, ten kluk. Ahoj. Co máš? Neřeš. Tak co, pane? Bomba. Jo? Pak něco řeknu auta. Ajajaj. Asi řekl bych, že se musím bát, vole. Je to tak, no. Ne. Co zproved? Třeba překvávko, třeba průser. Já jsem zvyklý na ty průsery. Jo? Přijedeš, vole, v takovém drahém autě, vole, a seš oblečený jak vandrák? Ty vole, to právě k tomu sedí, jako, když jsem tu šiltovku dal dozadu, vole. Jo, jakože golf style, jo, vole. Takže když měl golfa, tak takhle se jezdil. Jo, to se tak, vole. Ježišmarja. Ale počkej, největší prdel, ne? Včera jsem byl na benzínce a týpek říká, dobrá kára tvoje, říkám. No moje. A on, co to je? A já, nevím, musel bych se kouknout do techničáku. A on, taky mám Japona. A já, jsem podělal odborníka, víš. Hele, jako díval jsem se, umyl jsi to teda. Jo. To se cení, jako. Jo, ty bys na to koukal. No, ne úplně, jako, takže mě zajímá, co spíš, vole, Jak s tím můžeš jezdit, kámo? Protože ten spoiler je fakt opravdu nízko. Nenapadlo tě prostě si ho dát, víš? Hele, napadlo mě to, ale to by ztratilo ten jako dojem. Víš jak? Teda spoiler, myslím splitter. No, jako jo, jako, no celý auto by muselo jít, víš, že jo, logicky. Jo? No jasný, ale to by ztratilo strašně jako dojem. Co? Víš co, to je odhrnovač sněhu. No, ale, pojď za mnou, prosím. No. My se budeme muset vyrovnat. Ajajaj. Protože asi by si, no všiml by si z toho podle mě, ale vole, jemně jsem ti to ťukl, kámo. Kámo, snažím se vjet na Olympia, ty. Nevyjel jsi, no. No a vole, a teď jsem se sekl, že jo, protože ta dopředu prostě nevyjela. Jsem to začal škrtat a říkal, musím couvat. Tak se začal couvat a vole, kámo, v tom zpětňáku nic nevidíš. Nevidíš? Jakože nevidíš nic. A teď vole, jak sedíš napravo, tak říkám, ty vole, za mnou nic není, tak couvám parkovací místo a teď sloup, puf, a já. Kufr urvanej, vole, všechno úplně v hajzlu, víš co. A vole, výjdu a říkám, tak to budu, vole, stejně jak Vítek, vole, víš co. Auto na hovna, vole, já v dluzích. A pak výjdu ven a říkám, ty vole, tady a tady to je takhle, no. Že vidíš, že jsem fakt vzal sloupeček. Doma moje holka, viděl jsi, co udělal Vítek s tím autem, viděl jsi? Že ne, že to naboříš někde a já jedu úplně opatrně, no a nakonec jsem to vlastně narval do stoupu. Jako na jednu stranu říkal jsem si úplně, hej kámo, mohl bys to sešratovat na totálku? Asi se mě potvrdilo to, že auta a holky se nepůjčou. Že jo, vole, to říkám celý video. Děláš si prdel. Jo, jako asi to jde vidět trošku, no, docánek. Jo, to vidět. Budeš do autoškoly, chlapče. Na pravý volant, vole, ale. Ukaž mi rádio, vole. Je, konečně hudba, baby. Já nechápu, že neumíš japonsky, vole. Jo, víš, že ti z toho šla i plameny? Vím, doufal jsem, ale že to nebudeš vědět. Takže mě zhrně ještě pocity. Kámo, super, jako za mě lepší jak Super Sport, upřímně. Jakože víc mě to baví. Protože máš to víc takový jako osobní, že jak to celý raw. Rodina. Family. No jo, už jsem žil, ale očánek. To je zletné. Začal jsem řídit a Charlie trošku jako se chytil a nechtěl se pustit. Charlie to vystřelil z bod. Strenek spíš, vole. Taky. Nic, tak já už si beru zpátky auto.
Charlie už bude bez auta. Ne, mám svý auto. Takový trap. Kámo, hej, to je rodinný, tohle Je to tak, no. je mládenecký. Řekl bych, že máš špatný auto. Ne, mám dobrý. A když tak mám kamaráda Ondru, který mi to půjčí. Aha! Hele jo, v pohodě, naboural se do trochu. Příště to chce ty nový kola. Peace. Out. S Charliem jsme se rozloučili. Já si myslím, že si to užil. Až na to, že mě to trošku jako tak jako pohodě, ale hele, stává se, je to ve výsledku dobře, investice, ale je to věc. Jsou to plechy, jsou to plasty. Nebudu z toho dělat nějakou vědu. Byl tohle takový prostě krátký vlog jenom. A já děkuju, že jste sledovali. Dejte like, koment, odběr a hlavně zvoneček, abyste o nic nepřišli. A my se spolu uvidíme u dalšího videa. Tak čus, já se jedu projíždět. Taková menší vsuvka do našeho vlogísku, když se daří, tak se daří. Míjatě došel power. On mě brzdí už. Míjatky nám občas nefungují, jak by měly. Ale to nevadí, my se nevzdáme.